Takže jo, Melonkové, všechny vás vítám a zdravím u dalšího dnešního videa. Dneska se podíváme tady na našeho Pepína, na to, jak se má, jak se mu daří našemu chlapákovi, jestli už si teda konečně našel nějakou tu práci, co dělá bez Adély, má už nějakou novou partnerku a hlavně, kdy bude vydávat svoji novou hru na mobily. Jdeme se na to podívat, mám spoustu otázek, snad se dozvím nějaké ty odpovědi. No, práci zatím ještě scháním, protože... Pepo, ty furt nemáš žádnou práci, jakže ji scháníš? V tom skladu, to se mi nějak už přestali ozývat. Ani do skladu nechtějí? Já jsem potom jel na pohovor do Prahy na jednu práci, okay. To byla 2 hodiny cesta. Vlastně jízdenka stála 250 korun, takže tam a naspátek prostě by se... To je 500! To vůbec nevyplatilo. Jo, jako hledám si furt práci, nějaký finance. Jakože pokud by tě do té práce zebrali, tak by se to celkem vyplatilo a i by se ti to vrátilo, ale jako by chápu, že jít třeba nějaký pohovor tam a zpátky, když třeba nevíš najisto, jestli jako máš vůbec nějakou reálnou šanci, aby tě zebrali, ty máš třeba jakože hodně uchazečů, že jo, tu pracovní pozici, tak jako chápu. Vám, abych mohl začít znova. Jinak Melonkové, slyšel jsem nějaké klepy, že Adélka se tady údajně snažila, že jo, získat našeho Pepíta zpátky. Pepíta se říkal, že vlastně Adéla chce zpátky, takže těžko říct, ale podle mě tihle dva už spolu asi nebudou, ale uvidíme, stále má u Pepy Adéla nějaké ty věci, takže snad si pro ně co bydu přijede a vyzvedne si je. A nechceš s mým chlapem jezdit do Německa, no to mi bylo s ubytováním. Tak se mi to seklo klasicky. Takže uvidím a... Ale teďka už mi budu práci. Mm-hmm. Určitě. Přidám se sem na pracáku, protože aby jsem nemusel platit ní. Sociálně zdravotní. Protože mi z daňového přiznání vyměřili docela dobře, ale nebudu toho jako využívat, já chci do práce. Jo. OK. Proč si nevrátil malovatka, ještě si pro ně nepřišla. Jako. Adélko, kde je problém? Vyzvedni si svoje věci, malovátka, pánvičku. Má je ve sklepě. Čeká to ve sklepě všechno. Čeká na ní, že se musí přizpůsobit jim, jako aby oni měli čas si pro to přijít. Já jsem je tehdy nějak neschovával, ona prostě v tom spěchu jsem je nenašel, jak jsem jí tady stěhoval ty věci. To je dobrý. Ale druhý den jsem jí sám napsal, že jsem našel ty malovátka, že si pro ně může přijít. Pepo, vyměň si košily, nejdou vidět komentáře, jakože ano, Pepa má takovou bílo-černou košili, takže ty komentáře tam celkem splývají a blbě to jde přečíst. Vyměň si košily, nejdou číst komentáře, jo, tak já jsem si... On si fakt převlíkne. Jsem chtěl zjít tričko, počkejte. Tak počkej, trošku to přetočíme. Přetočíme si, až si Pepa veme nějaké fajnové tričko. OK. Tak, je zpátky, fešákos. Vyprané tričko. Ty bydlí, jo, tak nějak, jo, to je jedno, nevadí. Jinak nějak se mi to seká, Melonkové, úplně nevím, jakoby... Co to? Dosti jsem připojil, ani nevím. Jestli je chyba na mojí straně? Těžko říct. Aha, počkej. Okýnko? Tvrdoval. Ooo, golfista. Ráďa. No samo teda, úplně. No, úplně samo. Mám internet, já dneska nefungoval. Aha, tak OK. Chyba na ní u mě. Seká se ti to, píše nějaká Michaela. Novotná, nemáš internet, takže dámy a pánové. Asi jakože více lidem se to seká, takže pravděpodobně není chyba u mě, jakože já jsem tohleto nahrával, jak jsem jakože byl venku, že jo, nebyl jsem na žádné Wi-Fi-ně, měl jsem jenom puštěné data, takže se mi možná mohlo stát jakoby nějaký problém, ale očividně to nebyl problém na mojí straně, ale seká se to asi většině lidí, takže. A pak přijel nějaký technik, tak to, jo, jsem poublej, zuhnul se. A sluší ti to takhle, kámo? O, díky. A jak už je mi líp, už jsem takový v té normě. Kolik vážíš, Pepo? A dobře, v charitě. 90? No, taky ty lidi pomáhají, no. Já jim měla platit půlku nájmu, že jo? A náklady, a teď už to platit nemusím. Teď už to musím platit všechno já sám. Ale nevadíme to, co je... No a co, stejně kdybych... To se dá dělat. Kdybych bydl někde třeba v jedné jednice, tak bych platil třeba, já nevím, o trojku míň, o dvojku. Tak nějak, no. No co?
Jak to jde, Pepi? No, už jsem tady říkal, Tak Pepo, jak to vypadá s tvojí hrou? Kdy ji budeš vydávat? Sliboval jsi mi, že neboj strážče, do týdne to bude, můžeš si ji vyzkoušet na svém mobilu, že jo, dám to na ten Google Store. Zatím žádnou hru nevydal, tak kde je problém, Pepo? S tou prací a tak. Kde? Se mi tady zadrhl. Hlasování, ani jsem to nedával. To je divný. Tak to udělal nějaký tvůj moderátor. Jako kdyby někdo ovládal telefon. Že by Adela na dálku to hackuje. Ahoj Nikolko, zdravím. Takže tě ta majitelka nakonec nechala bydlet dál. No, tak ona samozřejmě chce vidět smlouvu a že si se platí nájem včas. Jo. Na nájem vlastně. To já seženu, to už si seženu. To je v pohodě. Ale jak se s ní dá mluvit teďka už dobře. Už je v klidu. OK, tak asi Pepino teda tam očividně zůstane. Jak máš teďka? Blbě tě jde... Klasicky, ať vypadne golfista. Slyšet, co ses připojil. Já tě slyším dobře. Je to takový taková trošku ozvěna nebo něco takovýho. Ne, to lidi psali. Jako hučí to. Jak větráko z nějakej, vole, nebo něco. Klimatizace. No. Problém vyřešen. No, blbě, že mě jde blbě slyšet. A no, už to jede, už je to dobrý, Pepo, už je to v pohodě. To byla ozvěna od golfisty. Tam asi nějakou klimatizaci nebo něco v té kavárně. Jaj, Pepo, co děláš? Takže by to mělo být lepší. Jo, to není tvoje chyba. Dědek hučí, dětkovi to hučí, vole tam. No, je to OK, prý. Je to v pohodě. Někdo tady píše, že to je v pohodě, někdo píše, že není, no tak to je divný. A Pepa nahonil číslo na Adélu, nebo je nikdo neznal. No, já jsem prostě jenom prostě byl s Adélou, ona je veřejně známá. Jo. Tak už jsou veřejně známí oba dva. Ale jakože když se podíváte, že má ten největší hype, tak Pepa tam na tom streamuje, či ho měl třeba nevím, 2,5–3 tisíce lidí, něco takového. A teďka tam má nějakých 660, takže jakoby pořád má, že jo, nějaké fanoušky, nějaký zájem o něho, ale už ty čísla prostě značně klesly, jako několikanásobně. Vy víte proč. A nechtěl jsem teda streamovat, jo, aby jsem neměl ty hejtry kvůli tomu. A pak jsem se dozvěděl, že vlastně nestreamuju, protože hledám další oběť. Pepo, ty jde manipulátore. Takže není to jedno? Vole. Jestli streamuji nebo ne. Stejně budu za... Tady jak píš, že jsem blbeček za blbečka. Tak i tak. Jasný. Tohle nesmíš poslouchat, Pepi. Co jsem tak, dámy a pánové, nějaký Jojo se ptá, a ta mobilní hra, čo si vytvoril, už se dá stáhnout? To by mě taky zajímalo, jak to vypadá s tou hrou, jakoby reálně bych si už chtěl vyzkoušet a udělat z toho nějakou recenzi. Ta mobilní hra, vytvořila no? Ty vývoje. Pepo, však mě si říkal more 2 týdny naspátek, nebo když jsme naposledy si psali spolu, že strašče neboj, do týdne to bude venku, za nějakých těch 20 korun, nebo co to říkal. A furt říkáš, že je ve vývoji? Jako kde je problém? Furt nějaké chyby tam jsou, nějaké bugy nebo... Musím aktualizují a pořád je ve vývoji. Pořád je ve vývoji, Pepo, to si mě zklamal, ty vole. Jak ve vývoji je pořád? Chci, aby taky už byla ve vývoji. Ty vole, on to furt zdržuje. To jsem fakt zklamaný tohle, jako no. Já si tady udělám kolek, protože na ní mám strašnou chuť. S tvarohovy a s čokoládou a takovýhle tvaroh. Ta mobilní hra už je stejně, ta mobilní hra stejně už byla vydaná a nikdo ji nehrál. Korpus.
Jinak napište do komentáře, ale podle mě od té doby, že jak jsme já, golfista a Pepa streamovali, tak podle mě od té doby má golfista uvádí útrum a nebyl podle mě ještě ani jednou na streamu. Takže podle mě fakt jakože jsem zvědavý, jestli v budoucnu Adela se s ním nějak udobří nebo něco, protože že dříve golfista velice často ještě s Peťou Krausem a s Adelou vysílali na okýnku, takže jsem fakt zvědavý, jestli už má teda jakože na dobro útrum jako já, anebo reálně třeba ho ještě uvidíme někdy u Ádi. Párky, tousták, a vždycky si na všechno dávám čokoládu, že jo? Čokoládu! To už víte. Tak ta Adela, vole, Adela i Pikao. Co divné chutě. No a jahody mám tam, a čerstvý jahody. Nespím. Golfista trošku utáhnej z golfu. Z menšího turnaje golfového. Jo, takový jeho menší, no. Došli peníze, ne, mám peníze, právě jak jsem neměl, tak se mi nechtělo streamovat. Takže má peníze, ale říká, že práci pořád nemá žádnou novou, hru pořád nevydal, tak jako nevím, kde ty peníze bere, vole, jestli je trhá někde, vole, na stromě, nebo nevím. A to je jeho věc, víš co, mě je to jedno. A teď už jako něco mám, tak už mám líp lepší náladu streamovat, no. Asi tak. Nevím. Kafe latte, ahoj, zdravím. Tady se někdo ptá, jestli se bavíš s tou... S Adelou. Jestli já si bavím s Adelou? No. Ne, nebavím. Hmm. Od té doby, co jsem veřejně přiznal, že věřím Pepovi. Tak má útrum. A ne Adele, tak mě všude zablokovala. Mě taky. A nekomunikuje se mnou. Mám to stejně. Mně se líbilo prej ten obrázek z toho oka, že to byly jen filtry. Jo, to bylo vtipný. To bylo vtipný. Jo, no. A jak jsi vydělal peníze bez práce? Zajímavé. Dámy a pánové, někdo chodí do práce a někomu ty peníze padají normálně z nebe do klína. To je co? To je záhada. Já taky ne. Adela zablokuje každého, kdo o ní mluví jen trochu špatně. Ano. Oni jsou většinou ty horší ty filtry. Jak už máš monokl, víš co? Pořádnýho. Tak, má takovej tvaroch. Tvarováček. Koláč, prostě tvaroch, cukr. A jahody a čokoláda. A je to úplně dobrý. A pro děti, prostě úplně jednoduchý, levný. Mám hlad, víš. Mm-hmm. Já nic neslyším a někdo, však si hluchá. To jsem dlouho neslyšel. Jinak jsem viděl nějaký to video s těma bývalkama. A já je zdravím všechny. Janu, Olsa a Petru. Zdravím. A určitě si na tady to téma uděláme stream. To jsem ani neviděl, vole, jaký video? Napište mi do komentáře, pošlete mi odkaz. Vůbec nevím, o čem mluví. Nějaké video s bejvalkama nebo co? Nevím vůbec. Lépe bych s někým fakt jako kdo stojí na jejich straně. Takže nejlépe Red Foxka nebo Vladina. Takže klidně jsem ochotnej. Dělat reakci na tady to jejich video, na ty SMSky a tak. Klasicky prostě, ženská stojí za ženskou a chlap za chlapem. Co tam ukazovali ty fejky a proč se to stalo, proč jsem, protože když se naserete, tak vám někdo musí udělat něco fakt hroznýho. A nemám problém třeba jít na okno, s kým? Foxkou, nevím, proč mi teda zablokovala, když... Tak to asi okno nebude, vole. Dělá mě videa a mohli jsme to spolu řešit. Takže příště, když mě budu rád, když mě odblokuje a uděláme třeba na tohle téma duel.
stream, protože já s tím nemám problém. Dáme stream. Na to se podívám klidně. Nestojí na ničí straně, no já to, jasný, no víte jak to myslím, prostě, no mě přišlo, že jako stojí na její straně, že jako ženská asi, že? Jo. No asi, jo. Ale tak oni vám neřeknou, co mi provedli, že jo, to je jasný. To oni neřeknou, že... Nebo by to taky říkali. Už by to říkali, to by byli za... To oni by byli za podvodníky nakonec. No přesně. Co mi způsobili. Když to říkáš. Ukazy. Já jsem to viděl všechno. Tady ty nějaký přidělaný SMSky. Jestli vám ta kytka vadí, tak já si dám takhle nějak čupoci, abyste ji neviděli. Ale já se k tomu klidně vyjádřím, jako ne. Pepo, vyjádři se, vole, nezdržuj to, řekni svoji verzi. Dneska udělám klidně na to nějaký stream, ale ne dneska. Nechci. Tak kdy? Toho, zítra? Kde je světa? Oni tam řeší něco, co se těme dělo před dvouma rokama. Proč? Na co? Čemu to je? Netuším, ale asi prostě chcou ukázat, jaký seš člověk, co seš zač, jakože reálně já vám říkám, že Pepa stejně jakože za měsíc, za dva, nebo ve chvíli, kdy si Adel najde někoho nového, tak prostě přestane všechny zajímat, ale chápu, že aktuálně ho někdo hrotí a pokud reálně mají nějaké důkazy nebo nějaké SMSky a podobně, že prostě něco dělal, někomu něco špatného psal a tak podobně, tak jakože proč to nezveřejnit, víš co, jakoby nic proti tomu nemám, ale jakoby nevím. Takové mi to jedno, víš co, nějak jakoby. A prostě takhle máte normální tvaroh s cukrem a dáte si ho na korpus jahody polité čokoládou a je to úplně nejlepší. Nejlepší recept. Já to mám teda rád. Jo, takže... Ty nikoho nezajímáš, pochop to. Jakože aktuálně ještě jo, jakože už to klesá jo, ta nějaká ta divácká základna, ale říkám vám reálně, že prostě... za nějaký třeba měsíc, dva, nebo ve chvíli, kdy prostě Adela bude mít nějakého nového fešáka, tak všechna pozornost Pepi půjde pryč. Jednou mi dělala, že na ten svátek, ten korpus, tak já tyhle věci mám rád, mám takovýhle koláče. Víte jo, proč ne? Ty nikoho nezajímáš, no, že mě hodně lidí mi píšel a v podstatě na ten svátek jste mě dostali vy sem, vy lidi. Já si myslím, že Pepa zajímá reálně fakt hodně lidí, protože i na mém soukromém streamu se hodně lidí ptají na Pepu, jak to má, jak se mu daří, co Adela a tak. A já bez Pepy samozřejmě neřeknu nic konkrétně, protože nechci za něj mluvit v jeho nepřítomnosti. A viděl jsi ten komiks, co vyšel? Na tu Adelu? Neviděl. To je docela tipný, no. To je jakoby celý po pořadě až do téhle doby. A on je zajímavý, že vždycky ten chlap, co byl zničený, tak se z toho musel dostat sám. Ale vždycky pomohl každý. Ano, protože Adele vždycky někdo pomůže, nevím jak je takový možný, že se vždycky někdo najde, ale vždycky se objeví nějaký dobroděj, nějaká hodná ženská, a prostě vytrhne Adelce trn z paty a zachrání. Jak je to možný, že má Adela takové štěstí? Netuším, napište do komentáře vaši hypotézu. Zulu Wagner. Ty vole, to snad není možný. Ty jsi byl... Zdravím, strážce, čusík, Zuzule. S Adelou, aby si byl zajímavý. Na to není vůbec pravda, prosím tebe. Já se tady nepotřebuju nijak obhajovat a já myslím, že ten nejdůležitější... To, všichni, kdo s ním byli, chtěli být zajímaví. Ako by jo. Všichni chtěli čísla. I všichni ty reakční kanály chtějí peníze. Ano. Chtějí sledovanost. Logicky, když dělám nějaké videa, nějakou zábavu, nějaké reakce, tak samozřejmě budu rád, když budu mít za to aspoň na svačinu, vole. Když se s tím tak dlouho seru. I ty streameři,
Chtějí čísla, všichni chtějí čísla, všichni. Wow. I ten, co ti to píše, i kdyby on měl ty čísla, tak by toho taky využíval, všichni. Všichni, všichni, a i vy, do jednoho. Jenže kámo. Hajzlové. Jenže lidi si neuvědomují jednu věc, já vždycky, když jsem se Adély zastával, tak jsem s tom... Jako reálně, proč se někdo Adély zastává? Jakože to není vůbec dobrý nápad, protože pokud tak někdo učiní, stejně nakonec toho vyjde jako špatný, protože Adély je totálně nevděčný člověk a je úplně uprdele, jestli se si zastával, kolik peněz někdo poslal. Pokud jednou trošku řekne něco, co se jí nelíbí, tak hnedka jdeš do prdele, do bloku, hned čus, slumeno, měj se, vole, tlustá čára, vole, měj se hezky, pozdravuj, vole, pryč z mého života. Měl akorát problémy, jako já z toho žádný čísla neměl. Vlastně, tak tě hejtili, myslíš, že když já jsem se zastával, takže mě nehejtili? Vlastně. No jasně, přesně tak. No, úplně hrozně, že jo, já jsem vlastně... Už je to trapný, co se týče od ní až po tebe, sorry, je názor, nepřeji ti nic zle, jen se na to vyser. Dobrý komentář. Já jsem si připadal, jako kdyby jsem všechno to, co se jako provedla, takže jsem to provedl taky vlastně. Jo. No. Inkognito, ale jaký čísla? O jakých číslech to mluvíš, prosím tě? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vysvětli mi, co je to pro tebe, jaký čísla, já tady honím, ty bogo. Já z toho nic nemám. 20 tisíc sledujících koupím za 6 tisíc koně. Já jsem z toho měl vždycky jenom problémy, takže jako... Já nevím, jaký číslo. Bože, golfista, ty se každému pcháš do ryti. Bože, golfista, ty se každému pcháš do ryti. Jenom tobě ne. O jakých číslech se bavíte vy? Tady došlo k nějakému nedorozumění. Každý se baví o nějakých číslech, ale každý to chápe asi jinak. Je tady nějaká špatná komunikace ve vzduchu. Každý myslí úplně jiné číslo. Když si říkal, jak umí krásně, tak já jsem si jim podporoval, že jo. Ona když mi zpívala jakoby z té lásky, tak se mi to líbilo, ať už uměla jakkoliv zpívat. No jako nevím, no. Jako jasně, cením nějakou snahu, ale jakože poslouchat zpěv Adély, hlavně ty výšky, to jakoby je trošku za trest. To nechceš ani z dobrého úmyslu. Prostě, jo, uměla to procítěně. Procítěně, no ty vole, já nevím, Pepo. Tady nesouhlasím. Ale tak byla to moje holka, já jsem jim přece chránil. Vy jste svoji holku nechránili, nebránili? No jako. Já jsem jí říkal, jo, že to jako neumí. Akorát rozdíl, si máš nějakou holku, nebo tvoje holka je Adély, vole, v tom je velký markantní rozdíl. Jako úplně, ale že... O jaké holce se bavíme tady? Kdyby se snažila, tak by jí to šlo líp. Tohle jsem jí řekl. No, nevím. Ale jako, asi... Nevím, že jsem ani přímo tvrdil, že jako přímo umí nějak božsky, jo. Neumí božsky, vole, ani průměrně, ani podprůměrně neumí zpívat. Nikde netvrdil. Jsem jenom podpořil, nic víc. Lidi, tak na ně nečumte, jsou užitečnější věci, třeba jít ven, neřešit sračky, no jasně. A vrátil by ses k ní? Dobrá otázka. Někdo k tobě chce na okno, Pepi. Počkej. Kdo? Baculka, počkej. Já už jsem se lekl, kámo, že to je taková ta, co jí teďka posílá Adély ty drahé dárečky. Ale to je Baculka, to je tlustice. Já jsem si říkal, že ty jména jsou nějaké podobné, ale to bude asi jiný člověk. Baculka a tlustice, se mi to plete. Baculka nějaká, no? Už to mám, vole, hokej, kámo. Můžeme přijmout. Já už myslím, že jsem tam... Hele. Ahoj. Ahoj. Tuhle tu jsem taky viděl někde... Nebyla náhodou u Amira na okýnku, nebo někde v chatu jsem ji viděl, nevím, ale už. Ahoj, zdravíme tě, čau. Já ti dám taká Baculka, já už ti kopnu za to. Ale to máš napsaný. Co to máš napsaný?
To je babčulka, ne? Tam je gabčulka. Jo, gabčulka. Já to taky nepřeštu, vole. Takovej divnej font tam má, kámo. No, Maria, tak já to taky blbě vidím. Ej, nestíhám to tady promazávat, ty lidi, jo. Jo, to je moderátorka u Pepy. Aha, okej, okej. No, já jsem se na to vystrál. Jsou marní, ty jo. No, no. A furt Adela. Jdem sám už 3 týdny, nebo jak dlouho to je? 3 týdny, ale podle Adely už to je od sebe minimálně měsíc a půl, skoro 2 měsíce. Ne, Adela se k nikomu nepřistěhovala. Ty jo, Pepi, vidíš, to je přesně to, co jsem ti říkal, jo? Co mě lidi píšou a co mě říkají. Že si prostě mysleli, že jste to spolu dali zase dohromady. Nedali. Ještě je tak. Já ne, to nejde, já nemůžu bez Hářko. Sorry. To nejde. Jasně. Já potřebuji důvěru ve vztahu. Kolik jsi už viděla na streamech? Chtěla bych to zkusit, jestli to má smysl. Jako podle mě to moc nebude, vole. TikTok si fakt bere strašné procento, jakoby reálně si z toho měl pár stovek. Jestli třeba 1000. A ne si lhát navzájem. A nebo lhát někomu jiný ostatní. Já se omlouvám lidem v chatu. Já dokud od Pepy nedostanu jako dovolení, že ty lidi můžu blokovat, nebo že je můžu... Že je ne, můžu... nemusíš někoho blokovat. To je takový dobrý, víš co, že reálně třeba u té Adely prostě hnedka máš slumeno, zablokováno, nebo vypínám ten chat, nechám to jenom pro předplatitele, že jo, a Pepa to má fakt jakože na háku a reálně nikoho nebanuje a každej si může vyjádřit svůj vlastní názor v chatu, což jakoby cením, víš co, že jakoby dává prostor každému, ať si prostě píše, co chce. Když je něco zajímavého, tak mi to přečti. Tak, jinak to nebudu dělat, jo, takže lidi, nepište to tady, prosím. Jestli bys jí vzal zpátky, kdybych chtěla. No. Jako? I kdyby si něco našla a já by jsem šel k ní, tak by mi nedala smlouvu, aby mě případně mohla vyhodit. To je její logika. Jasně, ona prostě potřebuje takzvaně nějakou tu páku, kdyby náhodou až prostě může tahat za nitku. Nevím, no. Jakože Adela říkala ještě ani třeba týden na zpátek, nebo ani ne týden, třeba 3-4 dny na zpátek, něco takového, že jo, já si s Pepou občas píšu, my chceme společně v létě jít do toho morčecího útulku a včera na tom streamu. No ani náhodou, nikam s ním nejdu, vole, až jde do prdele, já si přijdu pro věci a tím to končí, vole, tak já nevím, a tak jako říká, každý jde něco jiného, vole. Nevím. No tady se teď jenom ptá, jestli ti... Psala v poslední době, protože furt vykládá, že jdete spolu do zoo. No říkala to, vole, ale jako včera říkala, že ne, ani náhodou, tak já nevím. Ne, ona to asi špatně pochopila. Jej. Protože ona se ptala na ty spolupráce, co jsme ještě měli. No, ještě s tím měli... morčecí útulek, nebo jak to je, morčecí nějaký ten. Jako mít naplánovaný, říkám jo, pořád je tam máš a ona, že je něco jako... jsme to lidem slíbili, říkám to je blbý. Prostě jsem řekl jenom a už jsem to daleko neřešil. Neřekl jsem, hele, no tak my tam půjdeme ještě, nebo nic, tak vůbec nic takového neřekl. Aha, takže to klasicky Adela překroutila, nebo co? To asi špatně pochopil. Aha. A kde je teď, teda je ta holka, co jí bránila, jak odcházela, jí vyhodila? Andrea myslíte, no Andrea asi je pořád doma, ne? Andrea je tam, kde bydlí. Kde by měla být? Ve svém bydlišti. Třeba venku s malou. Já jenom vím, že to byla kamarádka Amira. A že hned jak si ji nastěhovala domů, že Amirovi si, s Amirem si volali. No. A potom vlastně se začali kamarádi. No, hlavně se Adela k Andreje zachovala úplně šíleně hnusně, zlé, ošklivě. Klasicky, prostě klasická Adela. A tím jenom potvrdila to. A tím jenom potvrdila to, co mi o ní řekl vlastně Pepa, takže tady aspoň víte, proč já jsem se k Adele otočil zády. Prostě Adela je nevěšný člověk, reálně pro ně můžeš udělat první, poslední a stejně ti potom bude plývat prostě na hlavu, víš co? Adela není u Pepy, Verčo. Já jsem říkal, že ji vyhodí.
Ona to nevydrží prostě to ideální prostě. To uvidíme, jak aktuálně Adela vydrží u paní Anetky. Já jsem mi to tady říkal na chodbě. Dávám. Už tam podle mě zhruba u té Anety je nějaké 2 týdny možná něco takového, takže uvidíme, jak to půjde dál, no. Ale zatím, jakože vypadá nebo říká, že žádné nové bydlení zatím nemá domluvené, takže nevím. Dávám ti týden snad. Přesně tak, a proto já vám říkám tady, že od té doby, co jsem s Pepou mluvil, i během toho, protože Adela mi psala, jak Pepa je na ní hnusný, že ji nenapsal do smlouvy na byt a tak dále, a že bych mu měl domluvit a takovýhle keci. Aha, no já tak. Jsem ale chtěl, že jo, ale... Já vím, že jo. Já nemůžu za její minulost. Ale se mnou prostě Adéla nikdo nebude manipulovat, abych dělal něco, co se mi příčí, jako. A pak, když jsem šel Pekovi na stream, tak začalo peklo na zemi, co ona mi vypisovala. Někdo jí prohlásil, že jsem si jí vzal domů, abych jí mohl vyhodit. No. To říkala, no, jakoby reálně, jako what? Přesně. Takže Pepa... Jako doslova on ji nevyhodil, ona odešla sama z toho bytu. Si ji vzal domů, on ji vlastně zachránil z průseru. Jo, to je jako pravda. To je jako, že reálně, jasně, Pepa, můžete říkat, že manipulátor, nevím co, všechno zmetek, ale reálně, kdyby nebylo Pepy, tak Adela tenkrát skončí pod mostem, protože z té Prahy musela, že ho, se odstěhovat a neměla kam jít. Takže Pepa ji reálně vytrhnul trn z paty. Utratil všechny prachy, aby ji pak mohl vyhodit, to je logický. A i ty hotely, víš co, všechno to prostě platil, že jo, jak spali v tom autě a podobně, jakože reálně Pepa má velkou zásluhu na tom, že jsme Adelu ještě neviděli pod mostem. Já jich ne, no se tady na ní ptají, že jo. Klasický Adela? Recept, hodíme čokoládku do horké vody. To nikdo nevíme. Děkuji, makulátor, děkuji. Nebo ne? Ona tobě, co tady bylo? To je za taky, když bydlela ve smyčkách, tak si... Ale... Dneska vysílala a jen všechny obviňovala, ale ona je svatá. To je vždycky prostě tady ten průběh. Za tomu, že tamten, tohleto, to prostě není moje chyba, moje rodina, tohleto, tamhleto, ona v životě ani jednou nepřiznala nějakou chybu, že by ona sama si to způsobila. Měl jsem kde berejt. Tak to není, já jsem měl kde berejt. Ale Belo, co to píšeš? Tady se ptá Vince, Pepi, jak je to s prací, jestli už máš práci? No, já jsem to tady říkal. Řeknu normálně. Práci si od té doby hledám pořád. Mám životopisy, chodím na pohovory. Ale? Jo. V těch telekomunikacích to moc nešlo, tam mě moc trošku i znali, jakoby minulost. Ta práce s lidma vlastně. A jinak se mi nějak neozvali z toho skladu, já jsem poslal iniciály vlastně na tu smlouvu, i bankovní účet a zatím nic. A byl jsem na tom pohovoru v Praze, v Edenu. To je jako dobrá práce, akorát, že to se to mi trvala 2 hodiny a stálo to 250 korun, takže si nemyslím, že by se mi to úplně vyplatilo. Nevím. No, ale jinak podle, že jsem byl na pracáku, bude... Jako za mě osobně to se nevím, jakože výmluvy, víš co, jakože, no tam bych mohl, ale to se asi nevyplatí, jo, asi mi nevezmou, jakože nevím. Připadá mi jako, jestli tak jakože vymlouvá na hodně věcí, víš, jakože... Nevím. Přiznání, tak mi vyměřili něco dobrýho docela, abych... To... Co mu vyměřili dobrého? Jakože příspěvky na pracáku, nebo co? To měl radši jistý, než si najdu práce, abych nebyl úplně bez peněz. Takže prostě na pracáku. A aby mi platili i tu zdrávku. Prý Pepo s tebou chtěla i dítě. Dámy a pánové, Adela chtěla dítě, vole, s každým, jakože. Já jsem samozřejmě tady to nikdy nepotřeboval ani. Ta bych chtěla děcko aj s rikouškem, vole. A prostě nechci toho využívat,
Jakože bych byl doma nebo takhle, ale chci jít do práce. Chci, už chci. Hmm? Pepo, tak když bydlíš v tom Ústí, proč neskusíš Německo? No. Hurá do Deutschlandu. To bylo také už. A v Německu, Pepo, tam budou dobré peníze, ty vole. Myslel asi dvě nabídky, že jako s ubytováním bych to měl. Děkuju. Děkuju, no vidíš, dobré peníze, ubytování, vole, jídlo v ceně. Já to nechávám jakoby v té nejhorší jakoby variantě, víš. Nejhorší varianta je to, že půjde pracovat do Německa. To je jakoby nejlepší varianta, ne? Podjel, všechno opustil, pustil to i tady třeba, víš. Tak ono nic, jakože opouštět nemusíš, ale tady si vyděláš pěkné peníze v té Drážďany. Jakože bych byl tam byl někde na ubytovna, jako bych se tam někde ubytoval a platil tady nájem. Jako já žiju v Drážďanech a platím nájem stejný jako v Čechách, jo, takže ono zase záleží. Jasně, no, platíš nájem stejný, akorát, že ten plat tam je několikanásobně vyšší, vole. Ne, víš, jak to myslím, protože jo, já kdyby jsem třeba dojížděl tady z toho bytu do Německa. Pepa zas neví, co říká, ne asi. Německa, jo. Tak nebylo by asi pro mě lepší se tam někde ubytovat třeba rovnou. Ono, kdyby si jezdil s někým, tak by se ti to nevyplatilo. Ono hlavně, když jsi tady sám, tak se to moc nevyplatí tady žít. Pepi, byla tady otázka, jestli si pozastavil živnost. Ano, pozastavil jsem živnost. Ekologicky, pokud chceš na pracák pobírat nějaké dávky, tak jakoby asi nemůžeš mít jakože aktivní živnost, podle mě. Ne? No, to dává smysl. Takže Pepi pozastavil živnost, odpověď. Ano. Ano. Takže pozastavil živnost, že jo, klasicky šel prostě na pracák a sociální, zdravotní, za ně bude platit prostě pracák, pokud tam bude docházet, že jo, a jakoby... Jakože, že si prostě hledá práci, no. Tak ano, odpovím tady někomu, já jsem byl dneska na streamu. Odstěhuj se tam, ale bez čistého trestního rejstříku to nepůjde, jo? Ale půjde. Tady náhodou, takhle. Ó, schválně, kámo, to jsem zvědavý, protože Amira, všichni na tom okýnku, vole, všichni taková ta žralůčka, vole, nebo jak se jmenovali, všichni, že Pepa má, vole, záznamy v trestním rejstříku, on nemůže do normální práce, vole, on má nevím co všechno, tak dámy a pánové, jsem zvědavý, vole, pokud právě má v ruce trestní rejstřík, tak jsem fakt zvědavý, vole. Fakt jsem zvědavý, vole, napjátej jako kšandy. Prosím tebe, asi ukaž tady to. Někdo píše. To je čistý. Špinavý trestný rejstřík. Takže dámy a pánové, reálně, vole, Amir si právě nasral do huby. Rejstřík, že jo? A nebo je čistý, jakkoliv je. Tak. No? To je ty, vole, Amire, vole, napiš jim pod video, vole. Protože právě tím podle mě Pepa minimálně v jedné věci ukázal, že si neměl pravdu a že si ho obviňoval z něčeho, což tak jakoby není. Cestě tady klidně můžu. Mám čistý trestní rejstřík. Tady máte duše. To mám, protože to dávám i... Tady aspoň máte, dámy a pánové, krásný příklad, že nevěřte všemu u všech nějakých streamů, reakčních kanálů, protože spousta toho jsou fakt jenom nějaké pomluvy, keci, nějaké, vole, dezinformace. A v realitě kolikrát to tak vůbec nemusí být, jo, jakože fakt jsem viděl z hodně zdrojů, hlavně o to Amira a podobně, že fakt tvrdil, že na 100% prostě má informace, že Pepa má prostě to, něco v trestním rejstříku, že jo, a že reálně nemůže prostě do nějaké normální práce a podobně, ale očividně to tak prostě není, takže, vole, nevím. Při práce, při těch pohovorů, jo. Takže mám čistý trestní rejstřík. Stejně jako ten Amir, že jo, nebo ti z okýnka tam říkali, že Pepa prostě, že opravil nějaké peníze, že všechno je už probíhá v nějakém, vole, policejním vyšetřování, nebo co, dámy a pánové, jsem fakt zvědavej, protože pokud se ukáže, že tomu tak není, tak podle mě by se Amir reálně měl za tohle omluvit, protože jako říkat o někom, že nemá čistý trestní rejstřík, nebo říkat o někom, že pere peníze a obviněvat to z takhle, jako řekněme, závažných věcí a potom se jakoby ukáže, že třeba to tak nebylo, tak jakoby podle mě minimálně, vole, Amir dluží omluvu. Tak a konečně jste ho viděli, takže konečně bude klid. Nevím, no jako. Jo. To je prostě takže internet, vole. Jestli někdo říkal, že ho nemám čistý, tak... Říkali to. Tak kecal. Ale proč tak mě... toho by nikoho nezajímá. Proč by měl ukazovat datum lidi, halo? Vy si stejně najdete hůl, když chcete psa být, takže buďte úplně v klidu. A chtějí vidět datum, jo.
Si děláš srandu. Jo. To fakt to je. A co, proč ne? Tady žádost doručená, je to tam vidět, 3.5. Je to tam vidět? Trošku doprava. Jo. No, tady ještě razítka vlastně 3.5. To nevím, jestli je vidět. No. Jo, je to vidět. Jo, takže... Že prosím, pošlete tuhletu reakci Amirovi. Fakt by mě zajímal jeho komentář. Jestli reálně sebere koule a omluví se, protože v tomhletom neměl pravdu. Dobrý, hej, tři, tady to máte. Zajímavý. Hurá. Opis nebo výp... No, je to výpis asi z pošty, za 100 korun to stálo. No. Takže originál. Jo. Originál od Hamé, je vole. Tam, razítko. Marky, děkuju. Ty vole. Mám let, no 35 mi je. Gabčulko? Ano. Kdybych tě hezky poprosil. Ano. Myslíš, jako, že by sis mohla jakoby dát přiznání na pracovní. Tvoje jméno normálníma písmenama. Ne z minulého, z toho předšího, teďka ještě... Jo, já se pak na to mrknu. To nový, že jo? Tak jo, děkuju. Za minulý rok, ale ještě jsem odezdával tamto. Aha. Pepo, tady se ptá, jestli někoho máš, nebo jestli jsi stále single? A ještě jsem single. Už je single a dělá dobře. Jo. Zatím, vole. Monty, je to sice dobrý nápad, ale to se nikdy nestane, aby se lidi starali sami o sebe. To asi jo. Ježiši, neupravuj se furt. Neplánujou žádné výlety. Ne, to už jsem říkal. A hlavně ne to zoo, prosím vás, ano? Ne. Morčecí. Ona to špatně pochopila. Ona se jenom ptala na ty spolupráce. Jaj. Jo. Prostě teď jsou ukončený, no. To spadlo, vole. Gabčulko, vole. Čau. Z nich udělal manažera. Adelce nemůže dělat nikdo manažera, protože Adelka je nezvladatelná. Adelce může dělat manažera maximálně Rikoušek, vole. A nešlo by to ani pod smlouvou. No, teď já jsem třeba něco, měl něco a mádali jsme se kvůli tomu. Bydlíš ty Adeli, jakože reálně proč někdo vytahuje tyhle ty informace, jakože reálně proč musíš vytahovat nějakou adresu, nějaké datumy narození a podobně, jako nechápu to, víš co? Já nejsem namalovaná. Jako dokonce jsem viděl, že jo, v té facebookové skupině proti Shopaholika do nějaký příspěvek, kde prostě byla fotka, že jo, přímo toho baráku, kde Adela je, té zahrádky, co tam má, a prostě tam všichni psali: pojďme si udělat společně výlet za Shopaholic Adele, za naší strupinou. Sraz bude v tolik hodin, vole, sejdeme se tam a všichni se půjdeme podívat, jak se Adela na zahradě, vole, u baráku škrábe na čokodíře. Jakože reálně, vole, jako chápu, sranda, ha, vole, ale jako nevím, vytahovat tyhle ty soukromé věci prostě, že vole, nevím, pičovina. Já taky ne. Nemám to rád. Ahoj. Moc děkuju. Jo, ale... Ty vaga, já to tvoje jméno nikdy nepřečtu. Jak se jmenuješ jméno, prosím tě? Jak Gabriela. To? Ona se jmenuje Gabčulka, týpek. Jak se jmenuješ jménem, vole? Nevím, Andrea třeba, vole. Gabče, co tam děláš? Tady ten koláč. Ty vole, jahůdky hezky, bio jahůdky, zahrádky. No. Jako na to, Pepo, že nemáš peníze, na to, že nemáš práci, vole, tak... Jí si jako král, jako šéf, jako starosta. Mňam. Už jedu, jo? A to stačí jenom korpus, jahody, tvaroh s cukrem a takhle... A je to, vole. ...polejt s čokoládou. A je to prostě skvělý. Zítra jedu. Promiň. Plešatý melounek, kdo to je? Kdo to je? Je, to jsem omylem.
Mně to je jasný, že to je o milém, já vás všichni zdravím, ahoj zlato, děkuju, já se netka odpojuju. Je mi to jasný, že to byl omyl. A jinak všechny lidi tady poprosím, lidi, starejte se sakra o svoje věci. Neřešte Pepu ani Adélu. Ano, Adéle. Neřešte Pepu na Pepově streamu, vole. Tak jakože, když je to stream Pepy, tak asi tam budou řešit Pepu. Ne, to jako dává smysl, ty vole. Celebrita. Jako na streamu Adély asi budou řešit Adélu. To jako taky dává smysl, ne, ty vole, nebo nevím. Pepa je její bejvalej, ale vysarte se do prdele na to. Starejte se o svoje životy, jebejte se do svých životů a nejebejte se do cizích. To je čau. Čau. Správně, správně. Celebrita. A máte toto. A máte to, vole, hajzlové. Ano, celebrita, protože nemůžu říct, že to je celebrita. Ariela do celebrity má hodně daleko. No, jakože záleží na té definici, že jo. Pro každého to bude asi trošku něco jiného, ale jakoby je to prostě veřejně známá osobnost. Já jsem celebrita. Já jsem celebrita, já váš plešatej melounek. Já. Zdravím všechny moje kamarády. No, konečně. Ale zdravím je všechny. No, hlavně všechny v chatu, tady i za sklem. Dám tříská. Víš, co mě na těch streamech jako baví? Co mě to jako chytlo? Prostě ty hodní, i ty hodní lidi, prostě ty přátelé. I Adela nemá. Hele, no a to se mi na tom líbí. Pepi, představ si, že já jsem byl před týdnem v Praze na Černáku a tam mě poznalo 16 lidí, ty vole. To je dost. To je skoro 20. Hele, já si jdu pro cigára a poznám, je jedno v jakýmkoliv městě. A taky, hej, ty jsi plešatej melounek, že jo? No, ty vole. V životě jsem ani neslyšel, ale dobře. V Trutnově poznalo dost lidí. Hučí, protože jsem v práci. Kolik lidí se tady ještě přijde přiživit? Ne, asi, vole. Všichni na okýnko za Pepou, vole. Děkuji. Dobrou chuť, kámo. Tak to funguje, víš, to je takový koloběh internetu, prostě. Adéla. Pepa jde k Adele, aby se na ní nějakým způsobem zviditelnil. A potom všichni jdou k Pepovi, aby se... Víš co, to je prostě koloběh, vole. Díky. Teresko. Koloběh internetu. Nevysírej. Píňáci. Počkej. Kdo to napsal? Na okno, ale... říkal jsem, že můžu dělat někdy s tím. Tak se odpoj. Proč bych se odpojil? Jo, fakt je plešatej, tyhle. Aspoň má správné jméno. Pojoval. A někde v hospodě nebo v restauraci nebo co tam je? Tady připojujou všichni automaticky, mě přijde. Hele, pokud nevadí Pepemu, že tady jsem nebo Ráďovi. Protože u Gabče to nevadí, když mě sama pozvala, když omylem. Omylem, vole. Omylem ho pozvala. Omylem, vole. To je ale náhodička. Vůbec to nebylo jakože, hej Gabčo, pozví mě, hej. Ale pozvala. Omylem. Omylem, vole, no, jasně, vole, to ti tak věřím, kámo. Na tom TikToku jsou tak, kámo, tak falešní lidi, vole, tak úhaní lidi. Na TikToku nevěřte nikdy nikomu, vole, ani nos mezi očima. Pepa to byl... Mor. Pepa to byl fakt omylem, já jsem se překvapil. Jo, vole, jasný. A co Ráďovi, nebo co, nerozumím. Říkal jsem, že jestli to nevadí vám všem, že jsem... Když to bylo omylem, tak proč se neodpojí, víš co, pokud to fakt bylo jakože omylem, jak tvrdí, tak se má odpojit, ne, jakože sorry, překlik, jdu pryč, on. No, bylo to omylem, ale klidně tady s váma zůstanu, koloušci. Tady, tak proč bych se odpojil? To je Pepu stream. A já se stejně budu odpovědat, protože lidi píšou, že to je hrozný zvuk, tak to. Já ani nevím, co by mi tam hůčilo. Ne, Pepu je stále, stále single. To bylo lepší. Pepu tady se ptá Peťa, co chceš po Honzovi, že ti má zavolat. U vás? On mi psal první.
Ať ho odblokuju. Tak jsem chtěl vidět, co jako potřeboval. Ale nic, já vám tady nebudu kazit stream, fajnové. Já se sám malučky. Napadu dokumentu. Já děkuju všem. A ještě jednou lidi, vyserte se na soukromí všech ostatních. A starajte se o své. Budete mít jednodušší životy. Pa všem. Posílám vám. Tobě posílám ti větší. Čau kámo. Čau kámo. Pa Gabinko. Pa. Takže jo, právě jsme viděli odpojení pana Melounka, já to taky odpojím, protože dámy a pánové, jdu se koukat na hokej, napište mi do komentáře, pokud vás vůbec bavil a zajímal tenhle ten stream, dozvěděli jsme se nějaké nové informace od pana Pepína, klidně pokud máte zájem, napište do komentáře a můžeme udělat pokračování ze streamu pana Pepinátora.